Slap Fight je hra na Mega Drive. A předpokládám, že je to letadlovka. Určitě jo. Jo. Vypadá to tak teda. Vypadá to dokonce podobně jako předešlá hra. Tamhle vpravo vidím nějaký power-upy určitě. Počkám, Mega Drive. Ale vypadá to jako, že to má horší grafiku teda. To odstartuju, podíváme se tady nějaký lehký obtížnosti. Game type, normal, special, to vypadá líp. A normal. Tak dáme nejdřív normal, to vypadá ošklivě. A když dám special, to má hezčí grafiku. No uvidím, jestli to má jenom tady logo, anebo potom i při hře. Obtížnost normální, dám, já si dám asi rovnou easy. Nebo ne. Já si dám to, co tam bylo, a potom rovnou změním i tu grafiku. Kolik máme životu? 5, to změním. Rapid, to znamená asi autofire, to si nechám zaplý. Control 0, jo, konfigurace. Takže prvním tlačítkem si budu vybírat zbraně, druhým střílet, a třetím normálně střílet. Druhým automaticky střílet. No. Tady jsou nějaký zvuky, muzika, to mě nezajímá, tempo. Jako rychlost muziky, jo, nebo co? Originál? Nebo nějaká speciální muzika? Tak necháme originál. To je asi nějaká originální verze a to ta další je vylepšená s tou grafikou a muzikou. To zkusím pak přepnout taky. Takže z roku 93. Tady mi cinka, kabel, vonohu u stolu. To se mi moc nelíbí. Tak a mně přijde, že tam polovina grafiky z té hezčí zůstala. Já chci tu ošklivou grafiku. Tohle je hezký. Přepnu to. Grafika je ošklivá, ale ty písmena podle mě byly předtím ošklivý a ty jsou hezký. Tam zůstalo. A to spustím ještě jednou schválně. Abych si byl jistý. Ne, tak písmena jsou hezký furt. Dobře, tak tady jenom přidám životy. Tady nic. Exit. Start. A hele, to znám. Tady je to dělo rozpadlý, to znám z hracích automatů. Jsem hrál. Ale nijak moc. Jenom, že to poznám podle toho, jak to vypadá. Ale jsem strašně pomalej. No, stařičká letadlovka. Potřebuji někde sebrat nějakou rychlost. Tohle se nedá. Počkat. Já tamhle si to můžu naštolovat. Wing. Křídla jsem si vzal. Aha. Jenže brát si křídla, které udělají širší loď, když nemám rychlost, to není dobrý. Takže já si rovnou vemu rychlost. Tak, mám lepší rychlost. Tak nějaký vrtulník. To tam bylo i minulé. Jsem si teda nevšim. Ještě rychlost si vemu. Jedna střela na obrazovce. To jsou ty staré hry, kde je jedna střela na obrazovce, je to hrozně nebezpečné. Je to teďka stříli rychlost, nebudu to řešit, nebo zase tady nalítnu do nějaký jedné střely. Ještě si vemu rychlost. No, takhle by to mohlo snad být v pohodě, nebo ještě bych si mohl vzít. Už by bylo asi moc. Nechám to takhle radši. On ten pohyb je nějaký cukatej, takže úplně brát si ještě větší rychlost v takový cukatůře se není úplně nejlepší nápad. Teď bych si mohl vzít nějaký zbraně lepší. Strany střílení nechci, nevím, jak to vypadá, ale no, dobře, tak to zkouším. Aha. No, jako využije se to, ale nic moc. Tak potom si vemu ty větší křídla, to nechci, ale zase, protože budou větší. Mě budou trefovat. Tak si dá přece, co tam je ještě. Bomby, laser, naváděcí rakety. A štít. No. Tak dobře, vemu si to. Jsem to
střílí širší střely, ale to nestřílí moc daleko. Hvězdička, jsem ji tam nechal. No, do prčic. Teď jsem o všechno přišel. Úplně o všechno jsem přišel. Speed up mi to řeklo poprvé. Předtím to se mnou nemluvilo. Možná protože je to zahlcený tím střílením a teď se to náhodou vešlo mezi dva výstřely. Co to? Možná jsem dostal život nebo něco. Svou ještě rychlost. Jako autofire je dobrý, ale když to střílí, jak když to nestřílí. Tomuhle říkají autofire, jakože nemusím mačkat, ale... Ručně bych střílel rychleji, asi. Co to je za hnusný obose, kdybych na něj aspoň došel těma střelama ze spoda, no to co to je. To bude problém. Tady na zemi vypadají takový věcičky, které by měly jít se střelit. Asi ne. Jsou v části 1.15, jo. Třeba když si vemu teďka sight nebo něco, tak to taky řekne. To nebyl boss, to byl normální nepřítel. No, tak tím líp. Ale ten krátkej dostřel, ten mi vadí. A hlavně oni mají normální dostřel, jenom já mám tenhle krátký. No, ještě zezadu tady výjíždí. A teď nevím, co mám zvolený, no, křídla. Pak bomby jsem mohl mít, a laser. Tak to je těžký tohle. Musím si dát lehčí obtížnost a lepší grafiku, pak mi to bude líp. Dáme si. Special. Easy. A muzika. Počkej, dáme si zvuky, nebo hlas typ B. A muzik mod, proč nemůžu změnit tady ve speciálu? Nemůžu. Teď mi to půjde. Za prvý to bude jednodušší. Co jsem ve vesmíru? Já myslím, že to bude ta samá hra, akorát s lepší grafikou. Jsem zvyklý na to dělo převrácený tam na začátku. Když se berou, tak úplně jiná hra. A ještě mi dali takovou hnusnou, obrovskou raketu. Už od začátku. Ale muzika je asi lepší. Pak bych zkusil ještě tu normální verzi, ale s tou lepší muzikou. Hlas teda mi připadá stejný. Bomby. Laser. Tak to není dobrý. Laser není dobrý. Vystřelím, on tam zůstane a hodinu letí. On asi bude hodně účinný, no, akorát, že... On letí až... Ale zase je dobrý, že letí až na konec obrazu. On letí tak dlouho, jak já držím. Takže když já jenom máčnu, tak... To kousek přede mě. Aspoň jde něco zabít na konci obrazu, no. Bomby. A když jsem se rozhodl, tak jsem se bral další, už ne. Já nevím, jestli mi to přebije jako. Naváděcí. Jo, takže ono mi to sebere ten laser a hodí to rakety. Takže i kdybych si vzal bomby, tak by mi to sebralo laser a hodilo to bomby. Naváděcí? Hele, ale tohle vypadá, že bude jednoduchý, tyhle ty naváděčky. Protože jich je hromada. A oni všechno sejmou, přes celý obraz.
bych si měl vzít i v tom v té normální verzi. Teď jsem zase dostal ten život, nebo co to bylo? Za cinkání. Vidím už, když se tam vyrážím, že to schytám a stejně nezastavím. Ježiši, to je pomalost. Zřejmě si toho byli vědomi, tak na začátku hned mi dají jeden power up, že si ho můžu využít na ten speed up. Už jsem myslel, že je po mně. Teď já mám tu raketu velkou jako kráva, s tím se nedá někde vyhnout. To je strašný. No. A teďka tady nesezbírám žádnej power up pořádný. Kdybych si sebral třeba ty naváděčky, nebo laser nebo něco. Jak to mám jako se vyhnout? To teda nevím. To tam ta verze se mi líbila víc teda. Proč mi dali jak obrovskou raketu? Já jsem sebral hvězdičku, vůbec jsem ji nepoužil a řeklo to speed up. No, řeklo to speed up. Jo, ono to říká, co tam mám navolený. A ne to, co jsem použil. Aha. To zmáčknu. A nic to neřekne. Aha. A když to seberu a objeví se mi, že mám navolený speed up, tak to řekne tebe. Kdyby aspoň všema těma střelema střílel po mně, ale ne, on si střelí dvě před sebe a zbytek po mně. A ještě tam pošle tady ty svý kumpány. Tak to chci radši tu originální verzi teda. Proč to říká for speed up, když tam jsou jiný věci? Takže zpátky na normální verzi. A dáme tam tu lepší muziku nějakou. Co to bude? No tohle je hezčí podle mě. Jednodušší, ale hezčí. To je ale zase dobrý, že když já to seberu a ono mi to řekne, co mám navolený, abych tam nemusel koukat. Doufám, že se dozvíme teď ten side shot, jo. Bych teda nerozuměl. Wing. Bomby, to jsem ještě neměl, jak to použiju. Já ti můžu bombardovat ten pozemní cíle. A mám zase prd. To bych chtěl, tak aspoň vím, jak to vypadá, ty bomby. Ty naváděčky bych chtěl. Bych měl začít od začátku. Vzít si ty naváděčky. Nebo ten laser. Ne, naváděčky by byly lepší. V té muzice nevidím rozdíl, protože si nepamatuju tu původní. A laser můžu použít. Naváděčky. Teď nemají šanci přece. Všechno zabiju, nemusím nikam mířit. Proč to střílí jednu? Když tam nikdo není, tak to vystřelí milion naváděček. A když tam někdo je, tak to plivne jednu. Co to je? To je klamová reklama na naváděčky tohleto. No, ale tohle je dobrá zbraň. I když je ošizená, tak ale... Nemusím nikam lítat. Mám nekonečný dosah. Laser bych si mohl vzít.
zvědavý, co na to řekne ten boss. Zhebne. Už to střílí dvě naládičky. Štít, můžu použít štít. Asi to budu muset udělat, protože jinak se mi to přetočí a pojedu zase od začátku. Doufám, že mi to nesežere, aspoň ten štít, že mi nesežere ty naládičky. Nemám štít, blikám. Tady bych si vzal ty křídla, no to je blbost. Křídla to je střílení dopředu. Že mi to zachránilo život, ten štít. A ještě blikám. Já jsem myslel, že je to na čas, ale on je to asi na pár doteků. A to už si nemůžu vzít znova, sakra. Já myslím, že si ušetřím na další, to už skoro mám. A neušetřím. No, tak stačí si vybrat takovouhle zbraň a hezky se dostanu dál. To je asi nejlepší zbraň tohle. Uf. Co za zvuky? Nevím, co to je. Nikde nic a najednou je tady nějaká palma. Jen tak. Proč? Nebo nějaký bonus aspoň. Tak vůbec nevím, jak bych se s normálníma střelama dostal sem. Tak už se mi to přetočilo. Tohle je taková škoda, jako aspoň kdybych za to přetočení dostal milion bodů nebo něco takového. Nebo život. To bylo asi dobrý. Ale něco, nějakou odměnu. Co to děje? Muzika se zbláznila. Teď už není hezká ta muzika. Jako kdyby hráli nějaký dvě různé muziky najednou. Si možná měl vzít ještě rychlost. Já občas nestíhám. Asi si vemu. Nějaký kazy se tady dějou podle mě. To nejsou normální zvuky. Sakra. Přišel jsem o štít. Jsem si vzal novej hned. Vem si rychlost. Teď už to tady není jednoduchý. Ještě si vemu rychlost. To by asi stačilo. Jau. Kdybych si to měl naštelovat až... abych si mohl vzít rovnou další štít. Protože ono je to tak, že teďka si ho nemůžu vzít, dokud ho mám, ale jakmile o něj přijdu, tak už si ho zase vzít můžu. Takže ještě jednu hvězdičku. Já nevím, jestli byl poslední nebo tady, sakra. A tady to nešvindluje. Tady to střílí všechny naládičky. Nebo nevím, jestli všechny. Ale víc než jednu nebo dvě. A už to pohebalo. Je to slabý. No, zase mi líbí, když to takhle můžu trošku očesat toho bose a pak už je slabší. Kam jdeš? Neutíkej, zhebni. No, dobrý. Ty zase nemusíš tak blízko. Tak. Za pavouka hustýho. Život. Já žiju? Já jsem furt prvním. Teď jsem v životě nikdy nebyl. Nikdy na automatu ani na ničem jiným. Jsem nikdy ani na vádičky neměl asi. Sakra, už nemám ani štít. No, tak štít je opravdu úplně poslední, takže hvězdičku mi dejte jednu. Protože jinak umřu a je už úplně po mně. To je jednoživotová hra, bych řekl. Tak. Ale nemusel by pípat. A jako chápu, že je to dobrý v tom, že nemusím koukat, jestli mám štít, ale že to slyším. No. Na tohle vůbec nechápu, jak s normálníma střelama bych měl dělat, který nikam nedostřelej ani. Tak
Jsem připravený, žádnou hvězdičku už nechci. Připravený na další štít. Pořád první level. Normálka. Zdá se mi, že ty zvuky takový nakřáplý divný, občas se tam objeví, že úplně jako tam nemají být, sakra, já jsem si vzal hvězdičku, no. Já bych to znova leveloval. Možná by bylo lepší nenaštelovat to úplně na ten laser novej, teda na ten štít. Ale o jedna vejš, kdybych omylem si vzal hvězdičku, aby bych nemusel jet celou cestu. Když bych ho potřeboval, tak si vám prostě jenom jednu. A pak si ho no prčic, já jsem to zase přetočil. Aha, takže tady jsou nepřátelé, který do nich musím střílet víckrát. A teď jsem skončil. Já se do druhého nedostanu, tak na to koukám. Jsem žádný rychlost. Koukám, že tyhle střely jsou účinnější než ty naváděčky. Teda dožiju. Ježiši, tady je to všechno aktivní. Nevím, jak to, že ještě žiju. To se nedožiju, těch jiných bomb. A ještě kdybych tady měl ty... Aha, nechodím furt ze stejného místa. Ale budu na stejném umírat. Si na začátku nedal ty střely, tu rychlost. Jajajajaj. Jste normální. Nejste, to řeknu rovnou. Jak to, že žiju? Co se to stalo? Není normální tohle, já jsem tam objel celý obraz. No mi to vyšlo. Nějakou mouchu tady postrkávám, nebo co to bylo? Co se to zdálo? No to nejde s těmhle střelama. Tady asi ani druhý level není, ne? Je pořád area jedna. Vzít maximální rychlost úplně. Rychlejší už to bych nemůže. Link. No, do prčic, kdyby tam nevystřelil, tak bych se tady nažral a zase bych mohl pokračovat ve spanilý jízdě. On má oči, tenhle ten robot nebo co to je. Game over? Připojit se chci. Mi to nepomůže. Protože to střílí a nejde to zabít. Humming? A jsem ve svém živlu. Nečekal jsem, že se to stane. Že tam byly ty 3 a 3. Dáp. Potřebuji štít. Tohle už známe, to je takový ten, vypadá jako boss, ale je to lama. Tady zůstanu. Proč jsem se hejbal o ten milimetr do strany, já jsem chtěl být ve větším bezpečí, když se mi tam nic nedělo. Je to všechno váje, teď tady už nedostanu ten tolik powerů, abych měl homingy. No. Tím jsem se pohřbil. Ještě jsem moc rychlej, takže do toho vlítnu.
asi jenom dva speed upy. Když už jsem žil, tak proč jsem šel doleva? Nedaří se. Myslím, že jsem měl jenom tu jednu šanci, no, teďka už to bude konečná. Ale je dobrý, že když vystřelím tu hvězdičku a ona se objeví až za obrazem, tak ji pořád můžu sebrat. To se často nestává, většinou je to ztracený. No, ale ty homingy nejsou moc účinný, teda tohle tady účinnější. Pohodně. Jsem dál? Sight si nebudu dávat. Třeba homingy, to je jediný, s čím můžu žít. Homing nechci. Nemám. Tohle nepřežiju. Laser. Jako asi by mi možná pomohl, nevím. Když by mi uškodil, bych řekl. Ale když tady by se to možná hodilo, no. Ještě jedno stačilo, bylo by to tam nebo nějaká raketa na zemi. No, zpírá pak ona, tak to dám, protože nic na nic jiného stejně neušetřím. No, už už radši nechci, ale mi bohatě stačí. No, raketu jsem sestřelil. No, to je taková smršť. Tohle nemůžu přece se sejmout všechno. Kolik jich to je? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, nepřátel. Co střílej? Dva jsou teda zabitý, no. Tak já si mám všechny ty rychlosti. A nám to fire moc nepomáhá, on střílí tak nějak jako, že nemusím sice mačkat, ale nějak úplně blbě. Samozřejmě to nectí to pravidlo, že když jsem u nepřítele blízko, tak nestřílí. On si střílí klidně jak chce. A tohle je asi konečná, protože tady odsaď nevidím, že bych se mohl nějak dostat z rozumě. To je hrozně rychle. To už vůbec. Kdybych šel nahoru, tak tam bych to taky nevytočil. No, klidně mě odpráskne ze spoda. Pravidlo číslo 1. Porušení. Jako kdyby mi to dalo větší střely, ale ne větší raketu, tak ještě jako dobrý, ale ještě to takhle ze široce zvětší. To se nedá ani ty rychlosti, které potřebuju. Jsem si vzal aspoň tohle, protože stejně umřu. Prostě hrozná raketa, pomalá rychlost, žádnej dostřel. Tohle prostě už je konec. Jenom, že bych se dostal nějakým zázrakem tady za tu pasáž. Už nevím teda, kde se měl stát. I tam ta kulka nebyla. Pak bych měl dva, potřeba ještě tři, tamhle by byly dvě. Nebo nějaký rozprašovák, kdyby tady byl aspoň. Tady není. Zkusím nabrat ty rychlosti.
vypadalo, že nějakou šanci mohlo mít na úspěch. Kdyby střelil aspoň pomalej, když jsem takhle, jako když nemám ještě nějaký zbraně. Děkujeme jedno. No, ta rychlost pomáhá. No, a teď jsem skončil. Takže horem to neobjedu. No to, a jak jsem už zase moc rychlej, tak už se tam neprokličkuju nikde. To nejde. No já se prostě do druhé areje nedostanu. Jestli tam vůbec nějaká je. Asi jo, proč by tam byla nějaká jednička, že? Počkat, jeden power up, druhý power up, třetí. Čtvrtý, to znamená 1, 2, 3, 4. Pak ještě dva a měl bych naváděčky. Takže to bych musel jet. To nejde. Třeba s touhle rychlostí. Lze. To je konečná. No tak jako nevím. A co to tady ukazuje? Takhle široký přece nikdy nebudu. Bomby. Power ringy. Laser. Power wing. Jo, takhle, moment. Ty wing, to mi dává vylepšení těch zbraní, které mám. Asi. No. Tak to ještě zkusím. Moment. Takže já zkusím za prvý změním muziku zpátky. Tempo. Co když to snížím? Třeba to bude pomalejší hra. Ale když je to tady u muziky, tak nevím. Dáme 93 třeba. Vypadá normální. Takže já chci naváděčky. A potom chci vylepšovat ty křídla, jenže to budu zase široký, to právě taky nechci. To mě ještě je rychleji tady v prvním levelu. Střílet jenom když potřebuju, protože ono jak to vynechává, tak to úplně nestřílí vždycky, když potřebuju. Homing missile. A tak teďka už můžu držet zase furt. A teďka chci wingy. Ještě tři hvězdičky. Jedna, dva, ještě jednu. O, lepší naváděčky. Jenže jsem velký jako nějaká stanice, a ne nopak. On je odprásk pode mnou, ježíš, zrovna když jsem dělal experiment. Já jsem si chtěl vzít maximum těch wingů, jaký bych měl úplně speciální věci, což teda chci znova a udělám to. Tebe tam nechám být, vole. Nebudu lítat nad tebe, to známe tyhle triky. Teď. Když vystřel, tak budeš v klidu.
laser, potom by byl třeba laser nejlepší. Ale furt mi to přijde jako hra o jednom poweru. Protože když o to potom přijdu, ať mám cokoliv z zabijáckýho, tak už jsem skončil. Tak dejte sem jednu hvězdičku, co vám to udělá. Jak dlouho na to budu čekat, no. Lepší navádičky, nevím, co je nejlepší, asi jsou rychlejší. A mají jiný vzhled. Jinak úplně nevím. Tak, ještě dvě. Budu mít další wing. Budu ještě větší. Ještě víc se do mě budou trefovat. Nebudu mít, protože mě tady zabije tady ten blbej tank. Kterýmu se už vůbec nevyhnu. To už předtím jsem měl problém. Musím dát speed up. Musím zabít takhle nějak ručně. Bych ale musel třeba trefit. To by bylo taky dobrý. A teďka znova můžu sbírat to samé. Takže sem jezdit s wingama, ale to potom, jak tam bude cokoliv takovýhleho, kde jsem potřeboval mít malou loď, tak to mě okamžitě zabije. Hleda, že bych měl štít. Takže tam už se nedostanu. Takže já to ani neotestuju, abych měl dvojitý naváděčky třeba. Já si nevím, rychlost nepotřebuju. Asi jsem si měl vzít za králu. Takže bych zkusil ten laser větší. To mě ale tenhle ten boss mě vždycky zabije, že jo? Jakmile mám širší raketu. No, tyhle to mě zapte rovnou, protože tohle to tady nemá smysl, to nic netrefím. Zapte mě. Přeste. Čekám na smrt. No, znova. A teďka bych si možná, nebo že bych si vzal bomby, ty jsou blízko. Vemu si bomby. A do nich si dám wingy. Sight nechci. Wing, to bych si mohl vzít teďka, ale taky nechci. Bomby chci. Sakra. Já s ním ale neumím. To jsem nějak nedomyslel. To úplně nejlepší, ale blbý je, že když něco přestřelím, tak už to nedostřelím. Ještě jednu hvězdu. A budu mít wingy. Já jsem zničil ten strom? Nejdřív vykvet, nebo co? Wing? Větší bomby. Sakra, jsem to oblít. Já chci ještě větší bomby. Ještě jednoho hvězdu mám i tam. O! Troj bomby. A tohle už musí trefit i slepej mě, teda. No, to říkám! To se nedá. No, a jsem zase hulej. Tak jako zbraně pěkný. Zajímaly by mě třeba ty naváděčky ještě jednou vylepšení, ale k tomu se asi nedostanu nikdy. Tam je dřív ten boss.
to nenazbírám. No. Já myslím, že to stačí, protože teď se stejně nikam nedostanu. No tak jako... Je to hra, kterou když si pustím, tak podle toho ty úvodní grafiky, jak je tam spadlý to dělo na začátku, jak jde ještě rozstřelit. Nějaký bonus jenom tak. Tak to poznám vždycky. Ale hratelnost je horší. No. Hlavně tam podle mě jsou dva hlavní problémy. První je, že se zvětšuje ta raketa. A druhý je to, že jakmile umřu potom nabůstěnej, tak už se nedá pokračovat. Protože... Prostě, jak se zvětšuje tahle raketa, tak s tím se přece nedá už vyhnout vůbec ničemu. On je to problém, když je úplně nejmenší. A pak, jak se zvětšuje, tak to je prostě hrozný. Kdyby to třeba nebylo aspoň kolizní, jo, že by pořád ten prostředek jenom schytával ty střely a tím zbytkem by to mohlo prolítávat, tak by to šlo. Ale takhle, jak se to zvětší úplně obrovsky, tak to je šílený. Ale on hodil nějakou bombu ještě ke všemu. Jak to, že hodil bombu? Jak to udělal? No to nevím, co se tam stalo. Ale tady žádný bomby nemám. Tak nevím. Kdybych mohl házet bomby. Třeba když zmáčknu oba najednou. Kdybych odhodil třeba ty křídla a to by bylo místo bomby. Tak to bych se možná potom... No nemohl bych se dostat dál, když já tam když umřu, tak nemám žádný power-upy, jenom rychlost si nazbírám. No. Tam bych nemohl hodit bombu, jestli nejde hodit nějaká, nevím jak jinak. No. No tak tady vidíme naváděčky největší. No. Hele! Tak ono je to udělané ještě tak, když ten nepřítel mě trefí do té hlavní lodi, tak mě zabije se všema power-upama. Ale když mě trefí do té boční lodi, tak jenom sníží účinnost těch střel. A já teďka, jak jsem byl vyboostěnej dvakrát, tak mě to trefilo přímo do ksichtu. Kdyby mě to trefilo do křídla, tak mě to jenom zmenšilo. Tak to je lepší, ale furt to nic pořádně neřeší. No. A ta grafika, tato... Tohle je třeba pěkná grafika toho loga, tak. Ta původní je ošklivá, ale ta hra se mi líbí, ta původní. Ta vylepšená je taková divná a ještě tam mám větší raketu, takže to ještě méně ovladatelné. Nebo blbě se tam vyhejbá ještě víc. Já už vím, co to bouchlo, no. On měl ty power-upy a ona mu bouchla ta... Ty křídla mu bouchly, no. To někdo se střelil a pak to takhle vybouchlo. Ale že to jsem v životě... Nikdy takhle nevybustil, abych měl takhle širokou raketu. No a jediná moje taktika, jak tohle to hrát bylo, vzít si naváděčky a pak si vzít štít a vždycky si brát štít. Což by asi šlo takhle hrát a dostat se i dál, protože kdybych si to správně tam našteloval, protože ten štít si můžu vzít jenom jednou, a našteloval si to na o jedno před štít, nebo přímo na ten štít, a pak si to omylem nevzal tu hvězdičku, jako jsem udělal, jak jsem to musel potom zase levelovat celý znova od začátku, když ten štít, o něj přijdu. A takhle bych si udržoval pořád, abych na ten štít, tak pak by to šlo. Možná. No ale dostal jsem se kdo ví kam a pořád area 1. Takže area 2 neuvidíme. Takže já to vypínám, speed up, budu losovat hru na další hraní, což máme, jak se to jmenovalo, Slap Fight, Slap, kde to je, tady to prostě není, takže tady to, co tady není, vymažu, odstranit. Odečtu posílení platform. A vylosuju. Z jaký platformy budu losovat? Tentokrát už to musí být NES, to je mi jasný.
No jo. Kdybyste chtěli tip na sportku, stačí se mě zeptat. Takže něco znesu. No, a co to bude? Bude to Pescatore. Tak to jsem taky nikdy neslyšel. Pescatore. No, tak to nevím. To mi nic neříká. To je nějaký vymyšlený slovo asi. Tak to netuším teda. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. A za to získat tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Vybrat si platformu, kterou posílíte, ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahrajou bez losování. Příště to bude teda NES a Pescatore. To je asi všechno, co mě k tomu napadá. To znamená nic.